No? Šla Lalinka do zelí. Zaspívej, jo? Zaspívej, šla Lalinka do zelí. Ne. Zaspívej. Šla Lalinka do zelí. Ne. Šla Lalinka do zelí. Tak, teď nám spadla. Ne. Teď nám spadla. Ne. Tedy. Ale Halibeli. Tak Halibeli. Ne. Halibeli. Ale fouká. Tak fouká. Honem. Fouká. Líla louka. Že moja kočice tak za mnou běží. No šikulka. A co, šel medvídek do školky? Jsou do školky, jsou si vůbec školky. Červené jablíčko, mačánu matičko. No šikulka. Tak ještě jednou. Šel do školky. Šel medvídek do školky. Ne, šel do školky, jsou si sebou bez školky. Červené jablíčko, mačánu matičko. No šikulka. Tak, a ještě dáme šla Lalinka do zelí. Šalaninka do zelí, praševíčka, píševala pepíček, ošapali kočíček. Ty. Tak, šikulka.